Dámy a pánové, vítejte na tiskové konferenci k začátku Evropského týdne testování na HIV a žloutenky a také ke Světovému dni boje proti AIDS. Nad touto tiskovou konferencí převzala záštitu hlavní hygienička České republiky doktorka Pavla Svrčinová. S informacemi a prezentacemi jsou pro vás připraveni odborníci, které představím v pořadí, v jaké budou hovořit. Ředitelka Státního zdravotního ústavu doktorka Barbora Macková, dobrý den. Vedoucí Národní referenční laboratoře pro HIV AIDS Státního zdravotního ústavu doktor Vratislav Němeček, dobrý den. Vedoucí oddělení biostatiky Státního zdravotního ústavu doktor Marek Malý, dobrý den. Manažerka Národního programu HIV AIDS doktorka Anna Kubátová, dobrý den. A odborné dotazy k problematice infekce HIV a léčby je také připravena odpovídat vedoucí oddělení sexuálně přenosných nemocí Státního zdravotního ústavu doktorka Hana Zákoucká. Dobrý den. Poprosím paní ředitelko o úvodní slovo. Dobré dopoledne. Děkuji, že nám věnujete pozornost a ráda bych připomněla, že Státní zdravotní ústav a jeho hlavní náplní je věnovat se prevenci a vlastně předcházení nemocem. A jsem ráda, že tady dneska uslyšíte vlastně tak jako každý rok v rámci pravidelné tiskové konference informace, které se týkají závažných infekcí nebo infekcí, které nás trápí, ať už je epidemiologická situace s jinými infekcemi jakákoliv. A to je problematika HIV AIDS a sexuálně přenosných nemocí. Věřím, že kolegové popíší nejen aktuální situaci, ale i ty možnosti, které máme, a věřím, že ty preventivní aktivity, které vlastně realizují v rámci národního akčního plánu této problematiky, se dostávají do povědomí stále více lidí tak, aby ta prevence byla účinná. Kolegům děkuji nejen za ty aktivity, které vám dnes představí, ale za všechny, které jsou realizovány během roku. A abych dlouho nezdržovala, tak předám slovo prvnímu řečníkovi, panu doktoru Němečkovi. Děkuji. Naše sdělení je společné s panem doktorem Malým, který už byl představen, a mělo by se týkat aktuální epidemiologické situace a trendů vývoji výskytu HIV a AIDS v České republice. Situace v České republice z hlediska evropského kontextu je relativně příznivá, protože Česká republika má počtu nových případů, se pohybuje na hranici 2 případů na 100 tisíc, což na této grafu představuje ten pás, který se táhne od severu, od Švédska přes střední Evropu až do Evropy jižní, a je charakterizován právě těmi hodnotami mezi 2 a 5 případy novými na 100 tisíc. Vidíte, že směrem v západní Evropě jsou ty hodnoty trochu vyšší. Týká se to teda rozmezí mezi 5 a 10 případy na 100 tisíc, a mnohem horší situace je potom směrem na východ, kde vidíte, že Ukrajina, Bělorusko patří už do té kategorie mezi 20 a 50 novými případy na 100 tisíc, a mnohem ještě horší situace je v Rusku, kde už je to nad 50 tisíc případů na 50 případů na 100 tisíc obyvatel. To je jeden aspekt. Druhý aspekt je, jak je na tom Česká republika i ve srovnání s celkovým počtem HIV nakažených osob a ve srovnání se zeměmi, které mají podobný počet obyvatel, to znamená kolem 10 milionů jako Česká republika. Vidíte, že nejbližší nám je Maďarsko, které má zhruba 4 tisíce případů na těch 100 milionů obyvatel a na těch 10 milionů obyvatel, a dále je to Švédsko, které vidíte, že už má ty hodnoty mnohem vyšší, už je to kolem 14 tisíc, Řecko 16 tisíc, Belgie 32 tisíc a Portugalsko 61 tisíc. Takže vidíte přece jenom, že to moje tvrzení, že ta situace v České republice relativně příznivá, je tímto doloženo. Tohle to jsou
taková ta kumulativní data za Českou republiku od samého počátku vyšetřování, teda od roku 1985 až do konce října letošního roku. Vidíte, že celkový počet pozitivních je 4034. Pod každým tím číslem je vždycky uvedeno pohlaví, jak to je u mužů a u žen. A z tohoto čísla těch 40 tisíc do stádia AIDS se dostalo 763 osob. Z toho v tom stádiu AIDS umřelo 348 osob a z jiné příčiny zemřelo 182 osob. A něco teď k tomu vývoji té situace. Jak jsem říkal, že situace je příznivá, tak tenhle ten graf ukazoval, že nebyla tak úplně příznivá, co se týče toho trendu vývoje. Od roku 2003 docházelo poměrně velice rychlému nástupu počtu případů a tenhle ten jev kulminoval v roce 2016, kdy to dosáhlo 286 případů. Pak došlo dva roky k výraznému poklesu, zhruba o 27% případů, a v těch dalších letech ta situace víceméně zůstala stabilní, kromě roku 2020, kdy zase ten počet vyskočil na 251 případů. Když se podíváme blíže, co je zatím jaksi nárůstem v tom roce 20, tak nám pomůže tenhle ten graf. Tenhle ten graf říká, kolik lidí v jednotlivých letech vědělo o své HIV pozitivitě, už když se dostali do toho hlášení pravidelného v České republice. A vidíte, že těch lidí, kteří věděli o své pozitivitě, je v průběhu let nějaké víceméně standardní množství pod 30 případů. V tom roce 2020 došlo k vysokému výskytu vlastně těchto osob a dosáhlo to hodnoty 71. Nejvíce na tom podílali teda cizinci, rezidenti, kteří jsou v České republice s dlouhodobým pobytem. Když se podíváme zpětně na ten graf, který už jsme viděli předtím, a odečtou se tyhle ty osoby, které už o své HIV pozitivitě věděli, tak se nám mnohem lépe zobrazí ten trend, který nastal potom v vrcholovém období v roce 2016, po tom poklesu. A vidíte, že v tom roce 19, 20 a v tom roce 21, kdy tam ta čísla jsou jenom za 10 měsíců letošního roku, dochází vlastně k stabilizaci té situace a ukazuje se, že ten vzestup v roce 2020 souvisel s opatřeními, které se týkaly covidu. O jaká opatření šlo? V tomto roce došlo prostě k uzavření hranic a celá řada osob, které byly HIV pozitivní, které se léčily v zahraničí, řada z nich, tak vlastně se nedostala ke svým lékům a musela navštívit HIV centra a tím pádem vlastně se dostali do té naší statistiky. Takže to je v podstatě vysvětlení toho anomálního roku 2020. Na dalším obrázku pak je něco, co jako vlastně se vyjadřuje k tomu, proč došlo k tomu poklesu potom v roce 2016. Byly uveřejněny mezinárodní studie, které ukázaly, že je velice, velice důležité jak pro zdraví toho pacienta, tak i z epidemiologické situace. Když ten pacient, který je objeven jako HIV pozitivní, je okamžitě zahájena léčba. Právě to zahájení léčby bezprostředně po tom objevení, které bylo jaksi mezinárodních doporučení a stalo se i součástí českých doporučení, tak vedlo k poměrně výraznému nárůstu počtu léčených pacientů. Vidíte, že ty zelené segmenty představují skupinu osob, které jsou v péči HIV center. A vidíte, že během toho roku, od roku 2015 do roku 2020 nastoupal ten podíl těch léčených až na 97,5%, což je velmi dobře splňuje kritérium, které si dala Evropa, ECDC a WHO jako cíl, jeden z cílů, kterého by mělo být dosaženo, to znamená přes 90% léčených pacientů.
Ty hnědé segmenty představují trošku širší populaci. To jsou teda jednak ti, kteří jsou v péči HIV center, ale zároveň jsou tam osoby, které do těch HIV center nějakým způsobem dlouhodobě nedochází. A to jsou lidé, kteří často cizinci, kteří se vrátí zpátky do země původu, nebo jsou to lidé, kteří odjíždí do zahraničí a žijí v zahraničí, nebo jsou to lidi, kteří prostě odmítají tu léčbu a odmítají chodit na ty účastnice dispenzární péče v těch HIV centrech. Takže když vidíte, že se počítá teda z této skupiny ten podíl těch léčených, tak trochu klesne, ale v tom loňském roce přece jen dosáhl stále tu hodnotu přes 90%, konkrétně 91,2%. No, další takový zajímavý moment, se kterým jsme se potkali v posledních třech letech, je, vidíte, že to je vlastně graf, který už jsme viděli a odlišuje se tím, že je tady zdůrazněno, kolik je mužů a kolik je žen z těch ročních nových počtů případů. A vidíte, že celý ten velký nárůst, který jsme sledovali od roku 2003, se víceméně týkal jenom mužů. Ty počty těch žen nově zachycených se držely víceméně na standardním úrovni, někde mezi 20-25 případy. A v posledních letech se setkáváme s tím, že ten podíl žen trochu narostl. Vidíte v roce 19, v roce 20 je vysoce na 48 případů a v letošním roce za první 10 měsíců 31 případů. Takže něco se děje, my zatím nevíme, co je zatím, akorát víme, že více se na tom podílejí právě ty cizinky, rezidentky. Tohle to je graf, který něco říká o průměrném věku. V první dekádě tohoto století se ukazovalo, že ženy mají průměrný věk nižší dlouhodobě než muži. V té druhé dekádě se to srovnalo a muži i ženy jsou prakticky na stejné úrovni z hlediska toho průměrného věku a ta křivka, vidíte, že lehce stoupá, to znamená, že ten průměrný věk se zvyšuje z těch hodnot někdy kolem roku 2010, zhruba kolem 35 let, to nastoupilo téměř na 40 let v roce letošním. Když se podíváme na způsoby přenosu, tak tohle to je graf, který je evropský a který je z roku 19, takže už existuje graf novější z roku 20, ale zatím je na ně dáno embargo, takže se ty grafy není možné do konce listopadu publikovat, takže já to jenom o tom okomentuji. Vidíte, že tady ty evropské státy se poměrně velice liší co do způsobu přenosu, takže je to seřazeno takže ty šedivé segmenty představují homosexuální přenos a muže, kteří mají sex s muži. Ty žluté a zelené představují heterosexuální přenosy a ty tmavě modré, to jsou injekční užívání drog, přenos v důsledku injekční užívání drog. Česká republika, jak vy vidíte, dominuje tady ten přenos homosexuální a co je pozitivní zpráva je, že v České republice je minimální přenos u injekčních užívání drog, v důsledku injekčních užívání drog. Dlouhodobě se to pohybuje pod 5%. V tom novém grafu, který je zatím embargovaný, ale který my už máme k dispozici, tak se objevuje něco, co je jakýsi trendem, že ubývá to homosexuálního přenosu a ta Česká republika se dostala v tom novém grafu na až 9. pozici. A tohle to zase dokumentuje, jaký je ten posun a ten rozdíl a ten snížení toho homosexuálního přenosu. Vidíte, že na tom prvním koláčovém grafu z roku 2016 je ta hodnota 72,7% a za letošní rok klesla na 57,5%. Takže tady je vidět markantní pokles a tomu odpovídá i nárůst toho heterosexuálního přenosu, a který je z 19 na 30%. Je tady i vidět v těch rámečcích dole to, co jsem zmiňoval, a to je
ten podíl těch injekčních uživatelů z drog, který je minimální, vidíte tady v roce letošním 3,1%, v tom roce 16 bylo 2,4%, to je ta pozitivní zpráva. Tohle je další údaj, který říká něco o tom, že vlastně téměř polovina všech případů HIV je v Praze a ve Středočeském kraji. Tohle ten graf říká, jak to je v jednotlivých krajích. Tu Prahu vidíte jaksi dominantně v tom zadním plánu. A je zajímavé, že samozřejmě ten je tady zřetelně vidět ten pokles v Praze, protože to bývalo samotné Praze kolem 50% a nyní už se to dostalo zhruba na hodnotu 40%, takže těch 50% je to dohromady jenom spolu se Středočeským krajem. Jinak vidíte, že v těch ostatních krajích je ten výskyt kolísavý a kromě Jihomoravského kraje, kde je nějaký jaksi známky kontinuálnějšího nárůstu, to víceméně v těch krajích jenom kolísá. Tohle to je obrázek, který zase něco říká o tom, jaký je vývoj u občanů České republiky a u těch rezidentů, to znamená cizinců s dlouhodobým pobytem. Vidíte, že ten nárůst u těch osob, jaksi občanů České republiky, byl dramatický, stejně tak dlouhodobý nárůst u těch rezidentů. Akorát tady je vlastně vidět, že ten pokles, který jsme zaznamenali po tom roce 2016, je u občanů České republiky a nezaznamenáváme ho u těch rezidentů. Tam je prostě kontinuální nárůst. Tohle je obrázek, který říká, jaký je podíl těch rezidentů a vidíte, že je kontinuálně se zvedá, pak se tady nějakou dobu v tom druhém desetiletí držel zhruba kolem 25 až 30% a v posledních letech zase narůstá a už se dostává na 40%, což je důležité, když se uvědomíme, že vlastně oficiálně je tady asi 650 tisíc cizinců, neoficiálně se uvažuje o zhruba 800 tisících cizincích a že tato subskupina vlastně z 8% se podílí na tom výskytu HIV ze 40%, tak je to určitě varující a můžeme očekávat, že s tím budou souviset prostě nějaké problémy. A tohle to je obrázek, který něco říká, odkud ti cizinci jsou, z jakých zemí, z jakých oblastí původu, tedy ne zemí, ale z oblastí původu. Vidíte, že ten segment 2,40% představuje Evropu východní, takže to si celkem dovedeme představit, že to je zejména ta Ukrajina, Rusko. Segment 30% je teda střední Evropa, což je samozřejmě i Polsko, Slovensko a další státy. Podíl zemí západní v Evropě je zhruba 6%. Tohle to je zase, jaký je rozdíl ve způsobu přenosu mezi těmi českými občany a mezi rezidenty. Vidíte, že u českých občanů je homosexuální přenos zhruba ze 3/4, 75,5%, zatímco u těch rezidentů je to zhruba 50%. Takže je větší zastoupení toho heterosexuálního přenosu a i trochu větší zastoupení toho přenosu v důsledku injekčního užívání drog. Když se podíváme na ty rezidenty jako zase podrobněji, tak vidíme, že vlastně 20% z toho jsou Slováci. A ty Slováci jsou vlastně úplně jiná skupina než ty ostatní rezidenti, zase z hlediska způsobu přenosu. Vidíte, že z těch 20% celkového počtu rezidentů u těch Slováků je homosexuální přenos v 87%. Ten důvod je asi jasný, protože pořád ještě v Čechách je pro muslimo liberálnější jaksi situace asi než na Slovensku a můžeme teda očekávat, že řada těchto muslimů se právě stěhuje i do České republiky. Zatímco u těch ostatních rezidentů vidíte, že ten podíl homosexuálního přenosu a heterosexuálního je víceméně rovný. Heterosexuální je 4 až 40%, homosexuální 2 až 40%.
A teď ta infekce HIV se nějakým způsobem vyvíjí a má několik stádií. To první stádium je teda akutní stádium, nebo takové to časné stádium, které se bere tak asi zhruba do poloviny, do půlky roku po nákaze. Pak je stádium asymptomatické, bezpříznakové, které trvá u naléčených pacientů 8-10 let a podobně. A pak je stádium, teda, kdy ta imunita začíná výrazným způsobem chátrat a začíná se projevovat příznaky právě z té zhoršené imunity, a ať to jsou symptomatický non-AIDS, to znamená, jsou tam příznaky, kdy ještě to nesplňuje kritéria AIDS, a pak je to teda to stádium AIDS. To jsou teda jednoznačně pozdní záchyty, které jsou samozřejmě velice, mají vážné důsledky, protože tyto osoby v podstatě těch 8-10 let tady mohly tu infekci úspěšně šířit. Když se podíváme na podíly, tak vidíme, že u těch časných záchytů je zhruba někde kolem 15%. Samozřejmě největší podíl se dá očekávat u těch asymptomatických případů a těch záchytů, a zhruba 15% je těch případů AIDSových a k tomu asi 10% těch symptomatických non-AIDS. Když se podíváme na nějakou průměrnou hodnotu, kdy je zachycen ten HIV pozitivní od počátku toho onemocnění, tak jsou k tomu data, že zhruba to trvá 3 roky v průměru, než se ta HIV infekce rozpozná. Ta osoba se najde. A tohle jsou data, která se týkají AIDSu. Na té levé ose vidíte ty počty, tak zhruba v poslední době je to kolem 40%, zhruba kolem 40 případů v absolutních počtech, a trend je kontinuálně se zvedající, to vidíte na tom grafu. Co je podstatné v tohoto grafu, jsou ty červené segmenty, které ukazují, že když byl ten pacient zachycen, tak už měl AIDS. Takže to jsou ty pozdní záchyty, a vidíte, že ty hodnoty jsou v posledních letech v mnohem vyšší než 60%. Takže to je zase důležitý faktor. Ty žluté segmenty představují případy AIDS s odstupem, to znamená, nejdřív byl zjištěn jako HIV a postupně se dopracoval do té AIDSové diagnózy. Já bych to teda shrnul, takže letošní počet je teda zhruba na úrovni toho roku 19, takže se zdá, že prostě nedochází k nějakému většímu nárostu ani poklesu zatím v tom počtu nových případů. Ten vyšší počet v roce 20, jak už jsem říkal, byl souvisel s koronavirovou epidemií, je to teda spíše než s vlastním onemocněním, spíše s těmi opatřeními protiepidemickými. Od roku 2017 je pozorován pokles případů zjištěný ve skupině mužů mající sex s muži, takže to je docela důležité z hlediska toho, že prostě to byla dominantní způsob přenosu. Ve stejném období jsme viděli, že dochází k poklesu zastoupení občanů České republiky mezi novými případy, a to, co už jsem rovněž zmiňoval, že roste ten podíl těch rezidentů. No a poslední, to uvidíme teprve, jak se ta situace bude dále vyvíjet, že v těch posledních 3 letech byl pozorován nárůst počtu nově diagnostikovaných žen, a to uvidíme, jestli je to setrvalý stav, a uvidíme, jaká bude případná příčina. A tímto bych vám poděkoval za pozornost. Dobrý den, já děkuji za možnost prezentovat informace o Evropském týdnu testování na HIV a žloutenky a současně prezentovat preventivní aktivity, které pomáhají a vedou k naplnění strategie 90-90-90.
Co to je ta strategie 90-90-90? Je to strategie UNAIDS a WHO, kdy do roku 2020, respektive 2030, ta první 90 říká, že by mělo 90, respektive 90% všech lidí žijících s HIV, znát svůj HIV status. Ta druhá 90 říká, že u 90, respektive 95% lidí s diagnostikovanou HIV infekcí by měla být možná dostupná léčba. A ta třetí 90, respektive 95, říká, že ti lidé, kteří dostávají léčbu, by měli mít potlačenou replikaci viru. Čili 90, respektive 95% léčených lidí by mělo mít potlačenou replikaci viru. Tohleto je také základní strategie Národního programu řešení problematiky HIV/AIDS v České republice na období 2018 až 2022 a jistě se promítne i v té další strategii do roku 2030. To se mi nějak nepovedlo. Tak, já bych si dovolila teď prezentovat tři slajdy, které vycházejí z dat Evropského centra pro kontrolu nemocí. Jsou to data reportovaná jednotlivými zeměmi. Vidíte, že jsou to data ze 46 zemí a právě se týkají těch tří devadesátek. Ta první devadesátka, čili procento lidí žijících s HIV, kteří znají svůj HIV status, jak už tady říkal pan doktor Němeček, tady prostě máme ještě rezervu a potřebujeme, nebo bylo by vhodné, aby těch 20% téměř, které nám chybí, dostalo příležitost zjistit svoji diagnózu a znát svůj HIV status. Jinak vidíte, že Česká republika je nad regionálním průměrem Evropy. Co se týče té druhé devadesátky, ti, kteří znají svůj HIV status, aby měli dostupnou léčbu. Tady vidíte, že Česká republika je na tom výrazně dobře, toho cíle 90% jsme dosáhli a jsme jsme už trochu dál. A co se týče té třetí devadesátky, tak tady vidíte, že Česká republika je v rámci těch zemí vlastně na šestém místě, čili skutečně, pokud u nás ti lidé jsou léčeni, tak kolem 97% z těch léčených má potlačenou replikaci viru. V tomhle slajdu opět data z Evropského centra pro kontrolu nemocí a vlastně navazuje to na to, co tady říkal doktor Němeček. Ta evropská data říkají, že každá druhá diagnóza HIV je v Evropě učiněna v pozdní fázi infekce a tak, jak říkal pan doktor Němeček, podle odhadu ECDC se doba od nákazy k diagnóze pohybuje v průměru 3 roky. Co se s tím dá dělat? Důležitá jsou účinná a komplexní preventivní opatření. Ať už je to PrEP, ať už je to výměna jehel, kondomy, substituční terapie a také zvyšování povědomí o této problematice. Druhý bod je poskytování efektivního poradenství a testování na HIV. A třetí bod je zajištění rychlého přístupu ke kvalitní léčbě a péči pro osoby s diagnózou HIV. Samozřejmě to všechno musí někdo financovat. A Evropský týden testování na HIV a žloutenky má právě pomoc zvýšit povědomí o této problematice a má pomoc k tomu, abychom se v té problematice posunuli dál.
Evropský týden testování je kampaň, která v Evropě běží už 8. rokem. Česká republika se připojuje už po 6. Tu kampaň koordinuje Státní zdravotní ústav za finanční podpory Ministerstva zdravotnictví a ten Evropský týden testování probíhá právě od 22. do 29. listopadu, čili začíná dneska. A jejím cílem je zvýšit povědomí o tom, že právě včasná diagnóza infekce HIV a virových hepatitid umožňuje včasnou léčbu, čili diagnostikovat se včas a okamžitě navštívit HIV centrum, kde podají kvalitní a kde je k dispozici kvalitní a dostupná léčba. Účastní se toho týdne jak státní instituce, tak nevládní organizace a nabízejí testování na HIV a žloutenky s poradenstvím všem zájemcům zdarma a na HIV i anonymně. Informace jsou dostupné na webových stránkách www.tadyteď.com a výsledky předchozích ročníků jsou dostupné na www.prevencehiv.cz. Teď konkrétně k tomu letošnímu Evropskému týdnu testování na HIV a žloutenky v České republice. Testovací místa jsou dostupná ve všech 14 krajích České republiky. Účastní se 30 organizací a institucí a těch testovacích míst je k dispozici 82, ať už jsou to kamenné poradny nebo mobilní ambulance. Je to 6 dní, kdy si každý může dojít tam, kde to má nejblíž, pokud má jakoukoliv pochybnost o nějaké své situaci, kterou může vyhodnotit jako rizikovou. Ti poradci dávají k dispozici víc než 1000 hodin svého času pro všechny klienty, čili i pokud je ta situace epidemiologická s covidem taková, jaká je, každý, kdo má pochybnost, může tuhletu nabídku využít. Kde lze najít ta testovací místa? Webové stránky www.tadyteď.com nabízejí ikonu Evropský týden testování na HIV a žloutenky, kde jsou dostupná všechna testovací místa v tomto týdnu. Navíc tady na té mapce je to interaktivní mapka, kde jsou k dispozici všechna testovací místa, kde je testování nabízeno zdarma a na HIV i anonymně v průběhu celého roku. Čili pokud máte jakoukoliv pochybnost, potřebujete se ujistit, vyzkoušejte to a přijďte. Navíc v této části vidíte, že ta stránka je dostupná v 8 jazykových mutacích. Čili pokud by poradce nebo osoba, která mluví jiným jazykem než česky, měla potřebu se dál něco dovědět, nebylo něco jasné, doví se tady ty základní informace. Čili webové stránky www.tadyteď.com. A teď několik slajdů k tomu, jak Státní zdravotní ústav přispívá v oblasti prevence HIV/AIDS v České republice. Co se týče primární prevence, nejžádanějším projektem je interaktivní program Hrou proti AIDS, kterým prošlo od roku 1999 více než 220 tisíc mladých lidí. Projekt převzalo Slovensko, Ukrajina. Cílové skupiny vidíte na tomto slajdu. Doplňován je přednáškami na téma HIV/AIDS a pohlavně přenosné infekce. Zase stejná cílová skupina, žáci základních škol, studenti středních škol. Kromě toho má Státní zdravotní ústav akreditován program na vzdělávání pedagogů v rámci dalšího vzdělávání pedagogických pracovníků. Provozuje Národní linku AIDS pomoc s telefonním číslem 800 144 444. Pro cílovou skupinou je obecná populace a ta linka v loňském roce má zapsáno 25 let svého trvání.
Dále je to internetová anonymní poradna na webových stránkách www.prevence.hiv. Státní zdravotní ústav vydává edukační materiály pro nejrůznější cílové skupiny, které jsou k dispozici zase na webových stránkách www.prevence.hiv.cz. Pro zdravotníky byl vydán materiál, který je tady k dispozici od kolektivu autorů o pohlavně přenosných infekcích. A v tomto roce a v roce 2020 byl vydán pro pracovníky podílející se na tvorbě národního programu překlad materiálu Světové zdravotnické organizace Instrukce ke sjednoceným strategickým informacím o HIV. Zase je tady link na webové stránky, kde je možné ten materiál si stáhnout. Co se týče té sekundární prevence, to jsou aktivity zaměřené na zjištění HIV pozitivity. Státní zdravotní ústav provozuje 4 poradny s celoročním provozem v Praze, v Brně, v Hodoníně a v Jihlavě. Pro zájemce v době Evropského testovacího týdne je poradna otevřena v Praze od 8 do 18 hodin každý pracovní den od 22. do 29. listopadu. O Evropském týdnu testování na HIV žloutenky už jsem mluvila. Státní zdravotní ústav také spolupracuje s nevládními organizacemi při podpoře mobilního testování a na webových stránkách tadyteď.com podporuje a propaguje síť testovacích míst v celé České republice a ty základní informace o HIV a STI jsou tam v 8 jazykových mutacích, jak už jste si měli možnost podívat. Co se týče výzkumu, sdílení nových poznatků a mezinárodní spolupráce, v roce 2019 byla zpracována Národní zpráva EMIS ve spolupráci s institucemi a organizacemi, které vidíte na tomto slajdu. Dotisk toho materiálu byl vydán v roce 2020 a 2021. V roce 2020 byla vydána také studie využití testů pro sebetestování. Tato publikace byla zpracována ve spolupráci Státního zdravotního ústavu a České společnosti AIDS Pomoc. Státní zdravotní ústav taky aktivně spolupracuje s magistrátem hlavního města Prahy v rámci projektu Fast Track Cities a je jedním z partnerů sympozia, mezinárodního sympozia ke Světovému dni AIDS, které proběhne tento týden ve čtvrtek a v pátek 25. a 26. listopadu v Plzni. Tady jsou cílovou skupinou zdravotníci, sociální pracovníci a ostatní pracovníci v prevenci HIV. V rámci potřeby spolupracuje státní zdravotní ústav z UNAIDS, ECDC, z WHO a dalšími institucemi podle aktuální potřeby a situace. A tím se dostávám k poslednímu slajdu, ke kterému tohleto úsilí vlastně směřuje, a to je 1. prosinec, který se připomíná jako Světový den boje proti AIDS. V tomto roce pod heslem Konec nerovností, konec AIDS. Cílem UNAIDS, WHO, ECDC a všech dalších organizací je, aby rok 2030 mohl být skutečně vyhlášen rokem, kdy se ukončí pandemie HIV AIDS. Jestli se nám to podaří, záleží na každém z nás. A údaje UNAIDS a WHO za rok 2020 říkají, že v roce 2020 je odhadováno, že z HIV žilo 37, skoro 38 milionů lidí. 680 tisíc zemřelo v tomto roce na příčiny související s HIV. 1,5 milionu bylo nově ve světě infikováno a 73% dospělých žijících s HIV podstoupilo v roce 2020 celoživotní antiretrovirovou terapii. Já bych chtěla poděkovat všem, že pomůžete šířit povědomí o tom, že je možné se testovat, že je možné se včas léčit a tím, že je možné vlastně se posunout v boji proti AIDS zase o kousek dál. Děkuji.
Také děkuji, paní doktorko. Vám, dámy a pánové, děkuji za vaši pozornost a účast a naši odborníci vám samozřejmě zůstávají k dispozici k individuálním rozhovorům. Děkujeme.